byly jedinými dopravními prostředky, kterými se mohla pochlubit Vídeň. Nemluvíme-li ovšem o tom, že pod svatoštěpánským chrámem stávaly kočáry a landaury. Tehdy v roce 1897 byl kopřivnickou kočárovkou vyroben první automobil na území bývalého Rakousko-Uherska Prezident. Brzy poté vykonal cestu dlouhou 328 kilometrů z Kopřivnice do Vídně. K oslavě 70. výročí výroby automobilů v Kopřivnici byla uspořádána jubilejní jízda historických automobilů Mezinárodní Tatra Veterán Rally. Vídeň tehdejší i dnešní je symbolizována obrovským kolem, které se točí také 70 let. Za tu dobu se mnoho změnilo. Ulicemi města proudí tisíce automobilů, jako by tomu ani jinak být nemohlo. Pod vídeňskou radnicí má dnes dostaveníčko hrstka těch nejstarších pamětníků. Hrstka veteránů. Snad, aby si posteskli, aby si zavzpomínali, jaké to bývaly časy, jací to bývali řemeslníci a jaké to bývaly materiály, z kterých se dělal automobil. Mezitím se sešli majitelé a živitelé veteránů k slavnostnímu zahájení Tatra Veterán Rally. Jubilejní jízda historických automobilů bude mít opačný směr, než měl prezident, tedy z Vídně do Kopřivnice. Přání zdaru a štěstí potřebovali účastníci rally hned ráno, když se museli utkat s automobily nejnovější výroby a probojovat se ranní frekvencí Vídně na start. Cesta vedla až na předměstí Vídně, do Leopoldau, odkud bude odstartována první mezinárodní Tatra Veterán Rally. Se ctí stáří. První je na startu viceprezident. Automobil továrny Tatra z roku 1901. Nejstarší vůz rally. V půlminutových intervalech startuje vůz za vozem. Tatra 12 z roku 1927. Unik z Belgie. Vůz Maurer z roku 1902. Daimler, ročník 1910. A Regina Goldhan, nejmladší účastnice závodu na voze Štévr z roku 1908. Časová kontrola se zdála při vnějším pohledu zastávkou k občerstvení. Manželé Blechnerovi na voze Fiat z roku 1925, Rakousko.
Takhle bychom si představovali hraniční přechod v době dovolených. Odbavování je fantasticky hladké a rychlé. Jen vznětlivé nebezpečí a zdarma ještě na rakouské straně znamenalo malé zdržení. A už se jede, pokud tomu nebrání objektivní překážky. Dnešní etapa z Vídně do Luhačovic měří 212 kilometrů. Počasí je opravdu letní. Je-li budoušek chlazeného džusu? Naschledanou. To byl Daimler-Benz z roku 1925. Jeden z nejelegantnějších vozů rally. Nejdřív nás vítá strážnice. A pak cíl dnešní etapy Luhačovice. Předepsané rychlosti jednotlivých kategorií automobilů jsou velmi různé. Vozy dojedou do cíle v rozmezí 4 hodin. Ovšem ani zde se nesmí přijet předčasně. Proto pan Veřmiřovský s Tatrou S musel čekat před cílem skoro 2 hodiny na svůj čas. Milan a Pavel Daškovi na Tatře 11 z roku 1925. Jedním z posledních byl vůz startovní číslo 4. Pan Žil Lehmann a paní Rita Halter na voze Turicum z roku 1904. Ráno uviděli lázeňští hosté Luhačovic na kolonádě neobvyklou sbírku, jakou se nemůže pochlubit žádné muzeum na světě. Odpočívali zde veteráni po včerejší namahavé jízdě. Zatímco v časných hodinách nedělního rána závodníci ještě spali, začali v Kopřivnici oslavy 70. výročí výroby automobilů Tatra. K největším okamžikům patřilo otevření jedinečného muzea automobilů. V nové hale se představila veřejnosti historie kopřivnické automobilky. Jistě překvapí, že vůz prezident je dosud pojízdný a že závodní automobil vyrobený jen o rok později dosahoval rychlost přes 100 km za hodinu. Vedle historie byla představena i současnost národního podniku Tatra. Zástupcům obchodních organizací, tisku a všem obdivovatelům byly předváděny světoznámé 138 i mohutné Tatry 813, které jezdily s plnou zátěží po zkušební dráze u Štramberka. Ale vraťme se na parkoviště veteránů. Zde si páni kluci přijdou na své. Také závodníci vstali, aby uvedli své automobily do patřičného lesku. Posádku vozu Unik bratry Mosaj jsme překvapili hned po snídani s otázkou, zda jsou v Československu poprvé. Jsme v Československu už po druhé, odpovídá mladší z bratrů. Poprvé jsme byli loni na rally veteránů v Březolupech.
Ptáme se ještě na nějaký veselý příběh ze včerejšího průběhu rally a pan Mosaj starší se rozhovoří s nevšedním zápalem. O nějaký příběh nebo anekdotu není nikdy nouze. Přijíždím k vám podruhé se svým bratrem. My jezdíme do všech zemí po celé Evropě. A všude pijeme minerální vody, víno, pijeme pivo, pijeme i likéry. A zde u vás nám tak mile servírují pořád jen ovocenku. To se nedá pít. Uznávám, že je výborná třeba pro moji babičku, ale ne pro mě. Jistě mi uvěříte, že rád připijím na zdraví celého Československa, pokračuje pan Mosaj. Konečně ovocné mošty jsou dobré i pro mého ředitele. Já totiž pracuji u české firmy v Belgii. Bylo by dobré, kdyby váš ministr byl trochu benevolentnější a povolil pít tu a tam také trochu piva nebo vína, a ne stále jen vodu a zase vodu. Nejmladší účastnice rally, slečna Regina Goldhan z Vídně, nám svěřila, že jezdí teprve 3 roky. Od té doby, co má řidičský průkaz. Zatím však prý jezdila jen jako spolujezdec. Teprve tuto rally jede za volantem. Na otázku, jak se jí Tatra veteran rally líbí, odpovídá mladíčka Regina, že je to nejdelší rally, jakou jela, a že je doslova okouzlena. Tatra Veteran Rally z Luhačovic do Kopřivnice. Poznáváme pana Veřmiřovského na Tatře S z roku 1909. Opl z roku 1908 rakouského veteran klubu. Otec Reginy Goldhanové ve voze Daimler z roku 1910. A jistě poznává. Obávané táhlé stoupání před Liptálem přemáhali všechny vozy bez potíží. Větší překážkou byly železniční přejezdy na značně frekventované trati. Jen díky těmto dívkám nebyl čekací čas u přejezdu docela ztracen. Posádka vozu 56. Pan Schnäbeli se svojí dcerou nepohrdli luhačovickou minerálkou. Ale pan Mosaj má té vody v Československu už opravdu dost. V Rožnově pod Radhoštěm je cíl s měřenými časy a oběd. Dojíždí Štajer, doktora Schellera, Walter našich manželů Šandových, vůz Laurin a Klement, řízený panem Steinerem. Na zdraví, pane Veřmiřovský. Vlastním cílem, do něhož se jelo bez puštěných stopek, byla Kopřivnice. V sídle automobilky lemovali cestu Tatrováci se svými rodinami. Vítání i vytrvalost hasičské kapely neměly konce. Thank you.
Ještě jeden start. Jízda zručnosti. Závěr veterán rally na Kopřivnickém stadionu. Viceprezident je tentokrát plně obsazen. Zastavil právě včas. Výborně. Výborně, těsně vedle praporku. A teď? Ano, přesně. Známá Laurinka pana Samohýla, prezidenta československého veterán klubu, byla propůjčena pro tuto rally prezidentovi anglických veteránů, panu Steinerovi. Je umění jet tak obrovským tempem, ale větší umění je včas zastavit. Startovní číslo 4. To jsou ti, co přijeli za tmy do Luhačovic. Pan Žil Límen a paní Rita Halter. Pozor, pozor! Na to se podíváme zblízka. A už se to vyjasnilo. Poznáváme Reginu Goldhahn. Trochu se obdivujeme, že na tu čáru vidí. Ale to nemusí být tak přesně na centimetry. Než dojede Tatra 11, kterou řídí desaterák televizní soutěže pan Pobořil, požádáme nejvzdálenějšího účastníka rally pana Schnäbeli, aby nám vyprávěl o své cestě z Ameriky do Československa. Odjeli jsme z New Yorku 10. května. To je před 6 týdny, říká pan Schnäbeli. Nalodili jsme se na Queen Elizabeth a odpluli jsme do přístavu Portsmouth, odkud jsme jeli do Londýna. Z Londýna do severní Anglie, pak do Skotska, do Edinburghu. Odtud jsme se vrátili do Anglie a pokračovali v cestě přes Belgii, z Belgie do Francie, z Francie přes Švýcarsko, západní Německo a Rakousko jsme přijeli do Československa. Obracíme se ještě na dceru pana Schnäbeli, abychom se jí zeptali, jak se jí rally líbí. Nevím, co bych měla říci, říká trochu rozpačitě. My máme v Americe také rally, ale ne takové jako tady. U vás je víc legrace a to se mi líbí. Pan Schnäbeli pak doplňuje svoji dceru. Říká, že tato rally byla dlouhá, rozsáhlá, že byla dobře organizovaná, zvláště na československé straně. Za to vyslovuji dík všem, kdo měl s přípravou co dělat. Jmenovitě doktoru Bulavovi a prezidentu československého veterán klubu. Tato rally se nám moc líbila, uzavírá pan Schnäbeli. Opravdu pěkná rally. Nejlepší na světě. Ale vraťme se na stadion. Publikum zdraví vítěze jednotlivých kategorií. Ředitel rally a prezident československého veterán klubu rozdávají věnce, ceny, diplomy a gratulace. Rádi bychom ještě podotkli, aniž bychom tím zlehčovali výkony, které jste viděli, že nešlo jen o vysoce sportovní zápolení, ale také o společenskou událost. O jubilejní jízdu k oslavě výročí automobilky Tatra a o pěknou podívanou. Blahopřejeme všem, kteří se čestně umístili, všem, kteří dojeli, zvláště pak absolutním vítězům Tatra Veterán Rally, bratrům Mosaj z Belgie. Naschledanou.